Stojíme na čelní moréně ledovce Bertilbré. Moréna to je taková velká hromada kamení, kterou jsem dopravil právě ten ledovec. Ale pozor, ten ledovec už není na tom místě, kde stojíme my. Protože je to ledovec, který taje. A za posledních zhruba 80 let čelo tohoto konkrétního ledovce ustoupilo o takovou vzdálenost, jako je odsud zhruba na Špilberg. Já teda stojím na této hromadě kamení, na rameni mám pušku, protože na Svalbardu, v Arktidě, je takový zvláštní zákon. Nikdo nesmí opustit město bez toho, aniž by měl po ruce zbraň. Je to kvůli ledním medvědům, protože na Svalbardu jsou lední medvědi v poměru k lidem 2:1. Stojím tam tak zhruba v 11 hodin večer, ale to mě nevadí, protože už zhruba 3 měsíce tady nezapadlo slunce. Je tady polární den. Co mě tam vlastně zajímá? Co mě jako fluviálního geomorfologa přivedlo na toto místo? Jak jsem se zmínil, taje tady ledovec. Když něco taje, odtéká odtam voda. A když se voda soustředuje do nějakého koryta a vytváří soustředěný odtok, tak tomu odborným termínem říkáme řeka. Možná si říkáte, dobře, tak proč tam vlastně teda jsem? K čemu je dobré zkoumat řeku na Svalbardu? K čemu nám to může tady v Česku pomoct? Těch důvodů je spousta, uvedu jenom nějaké základní. Takovéto řeky, které najdeme na Svalbardu, najdeme i jinde po světě. I v místech, kde žijí lidé, i v obydlených oblastech. A když žijete v takové nějaké alpské vesničce a kilometr nad váma máte ledovec, z kterého teče právě taková řeka, tak potřebujete vědět, jak se ta řeka bude chovat, abyste se byli schopni před tímto živlem účinně bránit. Další důvod, i v naší krajině. Takovéhle řeky, které dnes jsou na Svalbardu, byly u nás a formovaly naše údolí před 10 000 lety, když u nás ustupovaly ledovce za poslední doby ledové. Takže zase můžeme poznat něco, co u nás bylo a dnes už není. Co já konkrétně zkoumám na Svalbardu? Já zkoumám transport nových splavení, což zjednodušeně řečeno je množství materiálu, které ta řeka je schopná erodovat a přepravit ze svého povodí za nějakou jednotku času. To zkoumám tak, že tyto splaveniny, to, jak to podat, kamení, musím jednoduše nachytat, abych ho mohl potom dále analyzovat. To dělám pomocí tzv. Lapačů, což jsou takové pytle, které jednoduše strčím do toho koryta řeky, nějaké kamení se tam nachytá, já si ho potom odnesu. Za tu dobu, co jsme na Svalbardu tenhle ten výzkum dělali, jsme odtáhli na stanici asi 300 kg vzorku. A vzhledem k tomu, že to není zrovna místo, kde by cesty byly hojné a o nějaké silnici se nám může jenom zdát, tak to opravdu nebyla legrace. Používali jsme na to takový speciální geomorfologický nástroj, takovou výmoženost, které tady v branži říkáme kárka. Tato kárka má dvě kolečka, hodí se na ní sud s kamením a potom jedete dál. Ono se jí občas ulomí kolečko a takové věci, takže já bych to dál nerozebíral, prostě není to vždycky taková zábava. Jakmile dopravím tento vzorek na stanici, kde ho budu zkoumat, tak ho chci rozdělit na jednotlivé velikostní frakce, podle velikosti, které pak budu dávat do závislosti s průtokem té řeky a budu zjišťovat, za jakého průtoku tato řeka unáší jaké množství materiálu. Ta říčka, kterou jsme zkoumali, měla maximální průtok zhruba 2 kubické metry za sekundu. Jen tak pro představu, Svratka v Brně pod přehradou, když zrovna teče, tak má asi 15 kubíků. Takže to byl takový větší potok, v nějakých místech se dokonce dali přeskočit. Takže já, abych rozdělil vzorek na jednotlivé frakce, tak ho musím přesítovat. Vzhledem k tomu, že nemám k dispozici laboratoř přístroje na toto určené, tak ho situji přímo v terénu, což v reálu vypadá tak, že sedím asi 3 dny v dešti v zimě na Svalbardu a situji. No, posuneme se trošku v čase. Jakmile toto máme hotové, můžeme to dále analyzovat. To byla jedna věc, kterou jsme zkoumali, a druhá věc, kterou jsme ještě zjišťovali ohledně téhleté řeky, byla rychlost jejího překládání. Rychlost, s jakou se mění profil dna. A ta rychlost je obrovská. Začali jsme měřit v hodinových intervalech.
Ale zjišťovali jsme, že to nestačí, že ta řeka se pohybuje mnohem rychleji, že unáší to kamení mnohem rychleji, než jsme schopni zaznamenat za hodinu. Takže jsme přešli na 10-minutové intervaly, ale ani to nám nestačilo, protože pořád v rozmezí jednotlivých minut ta řeka se byla schopná nějak pohnout. Můžu to podložit jednou takovou historkou. Jeden můj drahý kamarád a kolega takhle stál na jedné středové lavici právě v řece, když ta lavice se pod ním jaksi začala přesouvat. No a dopadlo to tak, že kamarád skončil asi 20 metrů po proudu. Takže ta rychlost je opravdu velká. A co se tímhle snažím říct a co bych tady chtěl zdůraznit, je právě ta síla a rychlost, s jakou ta řeka je schopná přemisťovat materiál. My jsme měřili vždy hodinu jsme lapali sedimenty. Za tu hodinu ta řeka přenese tak 80-100 kg kamení. Dobře, 100 kg za hodinu. Za den to máme tak 2-2,5 tuny. Za měsíc, za rok, když ji necháme působit 100 000 let, tak odnese Sněžku. A za milion let tam nezbude vůbec nic. Děkuji za pozornost.